tady Tomas a dneska první video na tomhle kanále si zahrajeme Barryho v Robloxu, takže dejte prosím like a odběr a jdeme na tu hru. Začneme normálně easy. Tak. Jo, počkejte, já něco jenom zavřu. No. Takže, takže můžeme na to. Tak, lidi, tady jenom sejdeme dolů. Tak. Promiňte, tady je jeden telefon se nabíje. Tak. Haló, můžete mě pustit? Haló. Haló. Může to jít. Lidi. Dobrý. Tak. Oni mě chytli, ne? Pojď, tak. Haló, můžu jít? Lidi, počkejte, já jenom umřu. Dobrý. Tak. Musíme jít opatrně, lidi. Počkej, můžu jít sám? Nemůžu, dobrý. Tak, otevřít. Tak. Lidi, počkejte tu. Minutu nebo 2 minuty. Lidi, už jsem to. Tak, jdeme pokračovat. Mě buší srdce. A už jsem v cíli. Dobrý. Chytil mě. Já jsem chtěl jenom lidi zkusit, zase mě to fakt brání. Ne.
jedině ne, ale mám to otočený. Tak. No teď jenom vylezeme nahoru. A dokončíme jenom tuto easy. V příštím videu tak může být ten i medium. To si můžeme ale příště zahrát. Dneska to nestihneme. Běž, skoč. No, já jsem spát, já jsem kuk. Hop, takže jejda, co se to stalo? Krkáníčko. Tady bude ten žebřík. A v příštím díle bude ten medium. Drop. Co? Jo, tady to bude pak. Myslím si, že už jsme lidi u cíle. Běž. No já s tím týpkem prejď, že děláme závod. Hop. Ani jednou nespadnu. Ale se spadnu, tak to bude dobrý. Ne! Tak. Ach jo, lidi. Jo, a dejte prosím, aspoň zkusíme dát 20, 30 nebo 10 odběratelů. Tak. Lidi, já moc nemluvím, nevím proč, ale moc nemluvím. Jo. Tak, skočíme. Hop, hop, hop. Já mám 0 mincí a je nespírám moc. To nevadí. Nebudeme se zdržovat, žádný tu nejsou. A už se blížíme k té kuchaři. Kámo, ne? On mě zabíjí. Rychle pryč. Tady nebudu ani náhodou s tím nějakým hráčem. Ne, on je tady vlastně. On má něco. Ty voko lidi. Já už jsem toho někdy zvládala, ale dneska mi to nějak nejde. Ach jo. Ale už mě to docela šlo, ale... Tak. Hop. Yes!
Já za tomu hráčovi šel na hlavu. Jej. Halo, dobrý. Na druhý. A teď bude ta kuchařka. Tak ahoj, kuchařko. Doufám, že jsi mi uvařila nějaký hezký jídlo. No, natáčím to asi 10 minut. Ne, běž. Běž. Vem si tu bazulku. Easy. Hele, koruny, ty si vemu rád. Tak, máme jich 75. Co tam dělá? No tam... Nebudám se tu zdržovat. Tak dobře jsem dělal kotrmelec. Tuto mi bude stačit. Už se těším. Lidi, těšíte se na toho bosse? Jedna stačí. Takhle to... Můžu to? Dobrý. Lidi, už se blížíme ke konci, ale na konci, jak budeme takový ty policajti, ale malý, já nemám robuxy, tak si to budu zkoušet. Budu někoho zabíjet tohle bazookou. Budu tam nějak 10-30 minut. Hele, on mě ani netrefil. Ne, hop. Mě zabije. A mu on nestří. Dobře mě odpálil, ale to mě díky, ale on mě sám odpálil a to mě dal daleko. Ne. Tak mě zatkli. Ne, co se to stalo? Tam jsem to co to bylo? Halo. Já jsem si to restartem nedělala, co to bylo. Stačilo to? Jo, a tady budou víc těch nějakých těch druhých mapách a nebo to je nějaký, že ten Barry je nový, ale musíme. Ne. Pryč. Dobrý. Tak já radši vystoupím. Co se to s tím...
Ahoj, capečku. Teď budeme muset jít do té benzínky. Tady máš trafle. Štafle nebo... Ne. Letíme a už to máme dohrané, ale ještě to nebudu vypínat. Já jsem policista. To je za chvíli. Jo. A to jenom dotočím. 18 už minut to vypnu. No, za 18 minut už budeš po jídle. Ale jako, že to budu, že to až to dotočím 18 minut. OK, lidi, až tady bude 18, tak budeme končit. Jenom. To bude stačit lidi asi. Tak. OK lidi, 18 minut, takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr. Takže to bylo dobrý video docela, takže čus.